Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show na Krause? No, tak já jsem se to dozvěděl, když jsem odcházel z operačního sálu. Přišla za mnou asistentka úplně vydivočená a říká, jste pozvaný do show na Krause. Takže super, byl jsem nadšený, ale pak po pár vteřinách říkám, kdy se bude natáčet. No a když jsem se dozvěděl, že asi za týden, tak říkám, že to je špatný, protože máme zhruba rok dobu vyobjednanou na operace. Takže jsme si dali ještě den na rozmyšlenou, ale vyšlo to, takže musel jsem trošku přesunout nějaké operace, takže se omlouvám klientám, které jsem musel posunout. Takže představu máte, na co by se Jan Kraus mohl ptát? Tak počítám s tím, že by to mohlo být z té plastické chirurgie a pak jsou takové ty klasické dotazy, kdo by třeba chtěl zvětšit nebo zmenšit penis. Kdybyste si role vyměnil s panem Krausem, tak na co vy byste si zeptal jeho? Asi jaký byl nejhorší host, nejlepší host, nejzáludnější host, to by mě asi zajímalo. Poslední otázka z mé strany, jak se cítíte teď tady před natáčením, máte trému? Já moc remista nejsem, ale tak rozumně, zdravě. Já vám přeju příjemný večer, ať se vydaří. Děkuju za odpovědi. Děkuji.